Tak opět blahopřání, vítěz kategorie na 2000 metrů, Gymnázium Vimper, Honza Řezník. Honzo, gratulujeme. Děkuji. Jak dlouho běháš na lyžích? 2 roky. Co tě na tom nejvíc baví? No, tak spíš klasika. No. A dlouhý tratě nebo krátký? Tak spíš delší. No. A jak se ti líbila tratě letošní šumavský 30? Tady byla lehká, krátká trať, takže jsem to objel rychle. No. O, už je úplně v pohodě, 5.53, 2 km, já musím krátký čas, takže opět blahopřeji Honza Kůrka a Pavel Benz. Gratulujem. No. Děkuju. A přijdeš zás? No, tak ať ti to vydrží i na ty dlouhý trati, ten optimismus. Hodně úspěchů a ať to jde dál.